Posloucháte projekt duchovní audioknihy. Dílo Základy ezoteriky od Rudolfa Steinera. 26. přednáška. Berlín, 28. října 1905. Hovořme dnes o čtvrté zemské rundě. V našem celém zemském vývoji máme 7 planet. Saturn, Slunce, Měsíc, Zemi, Jupitera, Venuši a Vulkán. Ve vztahu ke každé planetě lze pozorovat 7 rund. Průběh jednou rundou nazýváme také říší. Čtvrtou rundu na Zemi nazýváme říší minerální. Jsme nyní na čtvrté planetě ve čtvrté rundě a v této rundě ve čtvrtém stavu formy neboli glóbu. Tento čtvrtý glóbus je vždy fyzično. Jsme tady právě uprostřed našeho vývoje. To je často pociťováno jako něco mimořádně důležitého pro člověka. 3 planety, 3 rundy, 3 glóby máme za sebou a právě tolik máme ještě před sebou. Kdybychom však stáli na Měsíci, viděli bychom ještě jednu planetu před Saturnem. Kdybychom stáli již na Jupiteru, Saturn bychom již neviděli, za to ale jednu planetu za Vulkánem. Přesný střed našeho současného vývoje byl u čtvrté podrasy ve čtvrté základní rase u praturánců u čtvrté atlantské podrasy. Poznámka. K této přednášce, jakož i k 25. přednášce, scházejí poznámky Marie Steinerové. Konec poznámky. V určitém okamžiku vývoje nastoupil jakýsi druh duchovní temnoty. Lidstvo vstoupilo do temného věku, který se nazývá Kali Yuga. Co člověk dnes ví, to ví ještě z toho hlediska, na němž stál v dřívějších dobách svého vývoje. Na konci 5. rundy bude moci lidstvo opět duchovně zřít a bude moci hledět dozadu i dopředu. 4. zemská runda počala tím, že z temnoty pralaji, v níž bylo vše rozpuštěno, vystoupil první arupický zemský glóbus. Tu existovalo vše, co je dnes na Zemi, v myšlenkách, bez forem, bez utváření. Můžeme o tom získat správný pojem, když se co nejvíce omezíme na vše, co je fyzické a představíme si to v myšlenkových zárodcích. Nebyly tu stvárněné podoby či postavy, nýbrž jen myšlenky před utvářením. Zeptáme-li se, kdo má tyto myšlenky, dostaneme odpověď. Tyto myšlenky měly tehdy duchovní bytosti, které stojí se zemí ve spojení. Jehova a jeho zástupy byly například takovéto duchovní bytosti, které vyplňovaly všechno kolem nás na zemi. Jako myšlenky duchů existovaly tehdy všechny myšlenky na arupickém glóbu. Co dalo podnět bohům mít v úmyslu právě myšlenku člověka? Co jim k tomu dalo model? Byly to monády, které tehdy již existovaly, ale nebyly ještě spojeny s lidstvím. Postupně byly vytvářeny jako myšlenky bohů. Tak se arupická koule zhošťuje, vše vyrůstá do myšlenkového tvaru. Celá země byla tím tak naplněna, jako bychom nahlíželi do většího modelu vyplněného malými krystaly. V něm existovaly všechny podoby lidí, zvířat a rostlin jako šablony. Na nich pracovaly duchovní bytosti jako stavitelé na svých modelech. Jsou sestavovány zvenčí. Celek pak přechází do astrální materie. Vzniká astrální zemský glóbus. Mezitím jsou malé pralaje. Opět jsou tu zvenčí působící božské moci, které vyzařují astrální materii a vyplňují formy světlem a barvou. Zde se nalézají všechny astrální podoby lidí a zvířat, dále celá rostlinná říše v jakémsi velikém astrálním moři.
Pak se to stále více zhusťuje a vzniká fyzická Země jako čtvrtý globus. Až do doby začátku čtvrté rundy byly Slunce a Měsíc ještě spojeny se Zemí. Tvořily se Zemí jedno tělo. Během Velké pralaji před první zemskou rundou byly opět spojeny se Zemí a během 3 prvních zemských rund zůstaly pohromadě. Tak vznikla jakási forma Sucharu. Ve 3. zemské rundě vyčnívala ze zemskosluneční koule na jedné straně jako jakási vypuklina Země a na druhé straně Měsíc. Těleso vleklo skutečně sebou 2 takové vaky. Ve 4. zemské rundě bylo těleso nejprve opět zaobleno, potom však vznikly vakovité útvary v éteru a vyčnívaly na stranách. Máme tu tedy co činit se Zemí, která byla ještě spojena se Sluncem a také ještě s Měsícem. Nejvíce života bylo tehdy v oblasti mezi Měsícem a Zemí. To se udrželo správně v mohamedánské pověsti o ráji. Poznámka. Nejspíše se zde dotýkal Rudolf Steiner tehdy v teosofických kruzích známého díla anglického okultisty C.G. Harrisona Transcendentální vesmír. 6 přednášek o tajné vědě, teosofii a katolické církvi německy roku 1897. V 5. přednášce se říká: Mohamedáni mají tradici, která je zvláště blízká pravdě, totiž, že zahrada Eden ležela ve střední oblasti mezi Zemí a Měsícem. Konec poznámky. Nyní nastává toto. Když nadchází 2. základní rasa 4. zemské rundy, odděluje se Slunce a v 3. základní rase Měsíc. Vše, co dříve existovalo jen na astrálním globu, se vyvíjí fyzicky. Také člověk tu vystupuje fyzicky. Nyní je však učleněn tak, že mohl přijmout monádu ve svém stále více se zčišťujícím astrálním těle. Kdyby byl přijal tuto monádu dříve, byl by s ní přijal manas, buddhí a atma. Byl by se stal velice moudrým, ale byla by to snová moudrost. Nad fyzickým a éterickým tělem nemá člověk zpočátku žádnou moc. Nemá žádnou moc ani nad svými nižšími vášněmi pocházejícími z Měsíce. Ty vystupují z nutností až do té doby, kdy člověk počíná svou zemskou dobu. Kdyby byl přijal jednoduše monádu do zušlechtěné zvířeckosti, byl by neomylný. Tak to zamýšlel Jehova. Vybavit člověka celou moudrostí a utvořit ho přitom jako živoucí sochu. Tehdy vystoupily bytosti, které se na Měsíci vyvinuly rychleji nad stupeň měsíčního vývoje. Jsou to bytosti luciferské. Lucifer je moc, která má nadšení pro moudrost právě tak vehementní, jako u zvířete smyslovost. Dychtivost po vývoji moudrosti, to je Lucifer. Je vyzbrojen všemi věcmi, které pocházejí z Měsíce. Kdyby se byl Lucifer samotný ujal vývoje, vznikl by boj mezi ním a starými bohy. Jehova usiloval o to, aby vytvořil formu. Lucifer by mohl vyvinout v astrálním materiálu vášnivou touhu po předčasném zduchovnění. Následkem by byl úporný boj mezi duchy Jehovovými a zástupy Luciferovými. Existovalo nebezpečí, že by se někteří lidé stali skrze Jehovu živoucími sochami a jiní skrze Lucifera příliš rychle zduchovnělými bytostmi. Když měla nastat možnost nalézt materiál pro nějaké vyrovnání, musel tento materiál být odněkud vzat. Právě začínající bílá louže musela vzít materiál z jiné planety, aby boj mezi Jehovou a Luciferem paralyzovala. Ten se podstatně lišil od astrální materie přešlé z Měsíce, od astrálně kámického materiálu zvířeckosti. Byla tu možnost převést látky z jiných planet, nové vášně, méně vehementní, přece však orientované na samostatnost.
Nový materiál byl přinesen z Marsu. První polovině našeho zemského vývoje byl tedy do pozemského vývoje vnesen astrální materiál z Marsu. Z Marsu byl tak způsoben grandiózní pokrok. Vnější kultura na Zemi byla daná tím, že na jedné straně se zabránilo stvrdnutí, na druhé straně zduchovnění. Lucifer učinil svým nositelem to, co bylo dáno silami marsickými. Toto nové na Zemi se označuje jako Mars. Tak to šlo až do středu atlantské rasy. Tu vystoupila nová otázka. Člověk přijal do sebe moudrost, ale ta sama nemohla v budoucnosti vystoupit s tvůrčí, formující činností. Minerální hříše by se mohla budovat pomocí Lucifera, ale ten by ji nemohl oživit. Člověk by nikdy nemohl dávat život pod vlivem jiných mocností. Proto musel přijít sluneční bůh, vyšší bytost než Lucifer. Byli to takzvaní solární pitriové, sluneční otcové předkové. Nejvýznačnější z nich je Kristus. Jako Lucifer reprezentuje element manasický, reprezentuje Kristus element buddhí. Lidská astrální těla musela dostat ještě třetí podnět. Ten byl snesen z Merkuru. Kristus spojuje svou vládu s Luciferem. Jestliže chceme nyní nalézt cestu do výšin k bohům, potřebujeme poslabohů, Merkura. On je tím, kdo připravoval cesty Kristovi od poloviny hlavní atlantské rasy, aby mohl vstoupit později do astrálních těl, která přijala merkurský element. Všechny naše kovy nabyly svého dnešního stavu teprve postupně. Zlato, stříbro, platina a tak dále se chovají takto. Když je zahřejeme, stanou se nejprve teplými, pak tekutými, pak plynnými. Takové byly kdysi všechny kovy na plynné zemi. Zlato se také zhustilo teprve se zemí. Kdysi bylo zcela éterické, vrátíme-li se do doby, kdy byla země ještě spojena se sluncem, pevné zlato tu uvnitř ještě nebylo. Částí bílého slunečního éteru se staly tekutými a potom pevnými. Jsou to zlaté žíly, které jsou dnes v zemi. Zlato je zhuštěné sluneční světlo, stříbro je zhuštěné světlo měsíční. Všechny minerální látky se ponenáhlu zhustily. Když se budou lidé stále více zduchovňovat, bude se rtuť, Merkur, zpevňovat, tak jako nyní voda tvořili kdysi také zlato a stříbro kapky. Že je Merkur, rtuť, nyní ještě tekutý, to souvisí s celým procesem zemského vývoje. Zpevní se, až posel bohů Merkur splní svůj úkol. Z Merkuru byla uprostřed atlantské základní rasy přinesena v éterické formě rtuť. Kdybychom ji neměli, neměli bychom Kristův princip. V kapkách rtuti máme spatřeno to, co bylo členěno do země uprostřed atlantské doby. Když byl do země včleněn princip Marsu, Kama Manas, bylo sneseno z Marsu na zem železo. Železo pochází z Marsu. Existovalo nejprve v astrální formě a potom se zhušťovalo. Sledujeme-li Zemi zpět až k onomu období, nacházíme stále méně teplokrevných zvířat. Teprve v polovině lemurské doby vystupuje současně s marsickým impulsem teplá krev. Železo přišlo tehdy do krve. Železo je ve všech okultních spisech uváděno do vztahu s Marsem. Rtuť s buddhí Merkurem. Jistí lidé se tomu naučili od adeptů. Země byla proto pojímána jako Mars, Merkur. Vše, co nepochází z Marsu a z Merkuru, přišlo z měsíce. Dny v týdnu jsou obrazem planetárního vývoje. Sled planet je podivuhodně vepsán do dnů v týdnu. Saturn, sobota, zamsták, Saturday, samedí. Slunce, neděle,
Sonntag, Sunday, dimanche, měsíc, pondělí, Montag, Monday, Lundi, Mars, úterý, Dienstag, Tuesday, Mardi, Merkur, Votan, středa, Mittwoch, Wednesday, Mercredi, Jupiter, Donar, čtvrtek, Donnerstag, Jeudi, Venuše Freja, pátek, Freitag, Friday, Vendredi, Vulkán, oktáva k Saturnu, sobota, Samstag, Saturday, Samedi. Ve výroku, že Kristus rozšlápl hlavu hadovi, poznámka, Lukáš, 10. kapitola, verš 19. Nalézáme hluboký esoterický význam. Hlava hada je pouhá moudrost, ta musí být překonána. Vlastní moudrost leží v srdci, proto hlava hada musí být rozšlápnuta. Pověsti o Herkulovi, poznámka. Viz k tomu přednášku konanou v Berlíně 7. října 1904. Pověst o Prometeovi. Konec poznámky. Byla vyslovena též pravda. Herkules zabíjí lernskou hydru, které hlava vždy narůstá. Pouhý Manas se vždy obnoví. Herkules musí odstranit krev Káma, potom je hydra přemožena. Krev přišla na zem s marsickou moudrostí. Káma Manas. Hluboký smysl spočívá v mnohých jiných věcech. Marsickému období předchází oddělení měsíce. Měsíc obsahoval stříbro. Ještě dříve se oddělilo slunce. Zlato je zhuštěné sluneční světlo. Souvisí spolu sluneční světlo a zlato, od toho zlatý věk. Poznámka. Zlatá doba, Krita Yuga, asi 20 000 let. Stříbrná doba, Treta Yuga, asi 15 000 let. Železná doba, Dvapara Yuga, asi 10 000 let. Temná doba, Kali Yuga, asi 5 000 let. Naše doba obsahuje budoucích 2500 let. Srovnej k tomu přednášky GA 118. Událost Kristova zjevení v éterickém světě. Konec poznámky. Měsíční světlo a stříbro, stříbrný věk, Mars a železo, železný věk. Nyní jsme ve středním čtvrtém glóbu. Na pátém glóbu vystoupí schopnost organizovat sebe sama z nitra. Potom se promění země v takovou kouli, na níž bude člověk tvořit podobu z nitra. Země je pak plastickým glóbem. Šestý glóbus je ten, v němž člověk sebe sama nejen plasticky utváří, ale může vkládat do podoby své vlastní myšlenky. Na pátém glóbu si může například vytvořit ruku, na šestém může pak posílat sem i tam své myšlenky. Na sedmém glóbu se stává opět všechno beztvarým. Vše přechází potom opět do stavu semene. Nyní budeme pozorovat své dnešní já. V něm je množství představ a pojmů. Když pohlédneme na kulturní svět, vidíme, že vznikl z já. Vše to, kdysi bylo v lidské hlavě, bylo to obsaženo v já. Z něj to bylo zkombinováno. Všechny věci, které vznikly uměle, jsou zrozeny z já. Uprostřed lemurské doby bylo já ještě prázdné. Tu člověk ještě nic neuměl. Teprve ponenáhlu poznával nejprimitivnějším způsobem svět zvenčí. Jeho já bylo tehdy jako dutá mýdlová bublina. Když pohlížel na kámen, zrcadlil se v něm. Člověk na něm viděl snad ostrost, počal jím opracovávat jiné kameny. Tak počal formovat minerální svět. Co bylo v jeho okolí, zrcadlilo se stále více v já, které bylo zpočátku prázdné. Na konci fyzického glóbu budeme mít vše jako zrcadlový obraz ve svém já.
budeme mít vše uvnitř. Všechno budeme vytvářet znitra. To je plastičnost v dalším globu. Stavitel kolínského domu kombinoval ve svém já tento obsah. Jeho já se oživí působením buddhí a potom na pátém globu bude vše plasticky ze sebe vytvářet. Na šestém globu bude to vše existovat jako myšlenka a na sedmém bude vše opět staženo do atomu. V další rundě vytvoří pak člověk ze svého já novou rostlinnou říši. Já bylo uprostřed lemurské doby jako otvor, který byl vyvrtán do materie. Všechna naše já byla tehdy takovými otvory do materie, které jsme od té doby naplnili. V další rundě vzejde obsah jako rostlina, neboť v této páté rundě se stane s rostlinnou říší totéž, co se nyní děje s říší minerální. Celá země je potom jedinou velkou oživenou bytostí. Člověk pak dosáhne vědomého, pociťujícího života a vytváří je pak ze sebe. V šesté rundě není již rostlinná říše. Člověk pak bude nechávat vycházet do svého okolí živoucí, pociťující myšlenky ve formě čistě intelektuálních útvarů. V této šesté rundě, na šestém globu, v jeho šestém vývojovém stadiu odpovídajícím šesté rase se rozhodne něco důležitého. Do stavu devachanského dospěje vše, co se může ze všech říší vyvinout. Nebude-li potom někdo tak daleko, aby mohl být pozvednut až ke stupni devachanskému, zůstane ve zvířeckosti. To se rozhoduje u čísla 666, čísla zvířete. U sedmé rundy se zčistilo lidstvo úplně. Lidská říše se potom vyciseluje. Tato runda je rundou nejrychlejší. Člověk se stal, když vystoupil ven Bohem, svým vývojem směruje k Jupiteru. V každé rundě je první globus, neboli stav formy takový, že tu vlastně ještě nemáme co činit s nějakou formou. Ta je tu obsažena teprve v zárodku jako vloha. Proto ezoterika nejprve nepočítá arupický globus ke stavům formy, nýbrž ke stavům životním, právě tak nepočítá sedmý globus archetypický. Máme vlastně jen pět stavů formy. První a poslední globus každé rundy jsou stavy životní. Veškeré stavy rund nazýváme také stavy životními, protože procházení jednou hříší představuje jeden životní stav. V první rundě byl život v první hříši elementární. V druhé rundě v druhé hříši elementární. V třetí rundě v třetí hříši elementární. Ve čtvrté rundě v říši minerální. V páté rundě je život v říši rostlinné. V šesté rundě je život v říši zvířecí. V sedmé rundě v říši lidí. Když se pozoruje život v sedmé rundě v říši lidské, je to něco, co zasvítá do další rundy, v níž člověk přejde již do jiného stavu vědomí. Smysl jedné rundy spočívá v dosažení nové životní etapy. Smysl sedmé rundy je v přechodu do nového stavu vědomí. Esoterik počítá proto jen šest stavů životních a sedmou rundu jako nový stav vědomí. Chceme-li vyjádřit v číslech stavy formy, stavy životní a stavy vědomí, dostaneme pět globů neboli stavů formy, šest rund neboli stavů životních, 10 planet neboli stavů vědomí. Počítáme-li celou evoluci od Saturnu k Vulkánu, máme to vyjádřeno v tom, co nalézáme u Blavatské jako číslo Prajapatů. 1560. To znamená 1065. Poznámka. Tajná nauka, svazek 1, strana 60. 116 a další německé vydání. Konec poznámky. Konec přednášky.
Poslouchali jste projekt duchovní audioknihy. Budeme vám vděční za každou korunu nebo euro, kterým podpoříte náš projekt duchovní audioknihy. Děkujeme.